RZ3 Loučky Libáň, 5,5 km. Pravá 2 plus povolí 1. Kurva, neslyším za to, piče. Neslyšíš? 50. Levá 2. U stromu. Dvojka. 100. Horizont přes pravou 1. 150. Pravá 2 do levé 2. Plus 30. Retarder zleva. Kurva. Retarder. Neslyšíš? Málo. 200 a retarder zleva. 40, pravá 3, neslyšíš? No, slyším málo, no dobré. Levá 1, pravá 3 přes horizont. Levá 1, pravá 2 plus z lesa do levé 3. Pravá 2, 30. Levá 1, pravá 1, horizont 30, levá 2 plus 30, bacha, levá 5. Odboč. 30, levá 2, 40, pravá 5, hrbí, prodej. Prodej. 50, přes horizont, levá 2 a 180, hrbí. Ty pičo. Kurva! Pravá 5 na hlavní. Doprava. Pravá. 80. Pravá 1. 80. Pravá 1. Levá 1. Slyšíš mě? No málo! Levá 1. Pravá 2 mostek. 30. Pravá 2 full. Do levé 2, 150, horizont pravá 2, levá 1, 11 a 200 a retarder zleva. A bacha, pravá 9. Kde? 9, za balík, 9. Ne, ne. Levá 1, 80, levá 1, utáhne 2 plus. 80, hrbí. Pravá 2, 30, levá. Pravá 2, 50. Na horizont levá 3 a pravá 4. Dvojka levá 2 přes horizont plus to pravé 2 plus přes horizont, levá 2 přes horizont. 80, pravá 2, retarder zleva, retarder. Pičo. Dobrý. 150, slyšíš mě nebo ne? Levá 2, retarder zleva, ne, piča. A teď jsou v piči. A tam? Já jsem v prd... jo, tady. Dobré. Jo, bacha, no. A levá 1, pravá 1, levá 1 a pravá 5. Cíl. Kurva. Dobré, ser na to.
Já nevím, jestli mě slyšíš nebo neslyšíš. No málo tě slyším, když jsem ti pětka řekl, že málo. A chrčelo to zas? Trochu to chrčí. Kurva, se mi to povolilo, pičo, to nevymyslíš, kurva. No, dva tam byli, no. Já to páskou mám obtažený.